To je 19, to je 12, ne, pojďte sem. Vy pojďte sem, tak. A tady... Otroci se bouří, what? Shit. To jsou ty barbaři tady. Pát panopolisu. Rebelující otroci. Nebudeme vyjednávat s otroky a musíme vyhovět jejich požadavkům. Tak, když nebudeme vyjednávat místní efekt, minus daně, minus happiness občanů a dvě populace jsou zabitý. Ouch. Local slaves join the rebel army. A místní otroci se přidají k armádě. Wow, OK. A nebudeme... Musíme vyhovět jejich požadavkům. Jo, počkej, has happened. OK, has happened. To se stalo. Dobrý, tak to nic. A tady local freeman happiness, local slave happiness. What? Nebudeme vyjednávat. Nevyjednáváme s teroristama. Miro je čeká, že to bylo město pod armádou, je v pohodě. S teroristama nevyjednáváme. Ha, barbaři se vzdali. OK. To jsem neviděl, že to takhle jde, my s nima nemusíme úplně bojovat. Oh, to je zajímavý, dobrá. A bountiful olives, a plaplaplaplapla. A shrine fitting of goddess, přijdeme zase o prachy, ježišmarja. Omen power duration. No, nechci přijít o prachy. Nechci přijít o tohle, tady se bude pičky. OK, to ne. Kolik je tam dní? 321, dobrý, tak to ještě máme čas. Tak pojďme dál dobývat. Tak, otroci poražení, všechny je ukřižujeme. Musíme udělat příklad z nich. Budeme chráněni před další spourou otroků na 30 let. Citizeni a freemeni mají plus 10 happiness, minus 10 mají otroci. A nebo... Tohle je lepší. Lenience je co? Lenience jako schovývavost, ne? Nebo něco takového to bude. Lenienci. Schovývavost, přesně tak. Ukážeme schovývavost asi. Otroci dostanou plus 5%, my budeme chráněni na 15 let, to je hezký. A 5 populací otroků bude rozmístěno v našem hlavním regionu. OK. OK. A co se stalo teda s tou armádou těch zbouřenců? A zmizela. Dobrá. A vy půjdete semhlec asi a budete tady chránit před barbary zatím? Zatím prozatím. Jo, my jsme v mínusu, protože máme ty žoldáky, že určitě. No, což žoldáci by mohli... OK. To bude velká bitva zde, olala. Rychle posily, jo, ale máme navrch teda. I tak. On má vlka, envelopment, okay. Velké to vítězství.
Kam pak zdrháš? Můžeme tě dorazit? Nemůžeme, on je v tom ústupovém módu, co? Au! Poprvý! Přesně tak jako v Římě, via Apia na kříže, ups. Ne, budeme shovívaví, má to pro nás... Musíme přemýšlet pragmaticky, ne emocionálně. Důsledky naší zhovývavosti jsou daleko výhodnější než ukřižování těch zbouřenců. Tak, Řím poprvé po nás chce obchod. Jo, ale já si tady potřebuju asi trošku zorientovat s těmahle armádama. Abych to tady trošku rozhodil. Ještě můžeme vzít tuhle armádu, když tak naverbovat při nejhorším. Kolik zbývá dní? Co v pohodě. On bude zdrhat někam dlouho. Toho já odchytout nemůžu. Teda aspoň se mi to nikdy... jako... nepovedlo. Když teďka můžeme... A, to je takový... Takhle můžeme. Tohle už je Axum? Nebo ještě to Kůž? To je Kůž, tohle bude... A peněz mají kolik? Oni tam nic neměli. A přesto mají 285 peněz. To nevím, kde to ta hra bere. My jsou na mizině. To už není, to už je tohle, to OK. Tak dobijeme ještě tady. Tu armádu porazíme a s váma půjdeme sem. Dobijeme to hlavní město a bude to. To bude... To stihneme. Jasně, tam furt řádí občanský války. 400 dní. Stačí... Ono stačí to hlavní město, co? Asi dobít, protože... Oni tady nemají žádný pevnosti. Pojďte sem, pojďte počkat. Držte se! Tak nic. Tak se nedrželi. Se bych chtěl přijít ještě v rychlosti na pomoc. Nope. Něco zajímavého? Tady ne, tady je to stále. Tribute income. Tady rozprášíme jednu z posledních armád Kuše. OK. Pojďme zabrat to hlavní město a tím pádem bude konec už asi. Tady už nikde nic není, že jo. Protože teďka vlastně, když to budu chtít zabrat, tak můžu jenom takže musím zabrat ještě tohle. Počkej, vy je následujte, protože oni to budou chtít určitě zabírat. No. Kde se vzala, tu se vzala obrovská armáda. My jsme to vyhráli, to je neskutečný. Proti skoro vlastně trojnásobný přesile. Wow. Rychle to zabrat. OK, je to naše. Díky ti. Díky ti a to je Kuš.
Kuš, kuš. Tak, peníze mi dej všechny a... OK? Asi OK. Nope, zabít všechno. Tak, děkuji. Jo, to je naše. A... Egypt! Yes! Dobrá, máme tady někde planiny, jakože supply limit, nice. Supply limit, nice. A žoldáci, tohle jsou žoldáci, děkuji, vy běžte do háje už. Tak. Wow, z té armády zůstalo jenom 2700 lidí, ty kráso. Jo, my jsme měli slony, proto možná taky. Wow, okay. Tak jo. Super, ano. Tak, nyní máme konečně železo, což znamená, že můžeme, kde máme, tady máme suroviny, máme iron. Když se podíváme teda na těžkou pěchotu, tak můžeme tady v těch provinciích verbovat těžkou pěchotu. Což je krásný, on má těžkou pěchotu, takže začne doplňovat ty kohorty konečně. Yes, yes, yes. A máme teda ohromnou agresivní expanzi, 57,38. Ups, skandál, ajajaj, co se děje, skandál jsem přišel, overcome with despair has appeal to cut the cannabis strip of office punishment prison public. Co proti němu má? Jo, aha, on byl nevěrnej. Jako, je to jeho příbuzná, ale jenom nevím, co je zač. Jako příbuzná to každopádně, jenom nevím, v jakém ohledu. Říkám, že to není strom, jako. Že když se podíváte tady, že vám to neukáže ten strom. Tady jsou kenamidi. Takže tenhle, ten hlava rodiny. Tak vypnout to a koukej mazat fandit. Do toho. Doufám, že dají hodně košů, aby jsme zvítězili. Ha. Je to dcera Epiproxenose, to víme. A kdo je tohle je Epiproxenos. OK. Mě zajímá, jaký je vztah. Vypadá to, že žádnej. Fionus Kenamit. Nebude on příženěný? Nevím, to asi nezjistíme. By se mi líbily stromy, kdyby tam byly udělaný. Bylo fajn. Ten sprawl, jak se... Jo, sprawl. No, on je to v podstatě sprawl, takový jako technicky. Dobrá, takže byl prostě nevěrný s někým ze své rodiny. Jeho manželka je naštvaná. Veřejně to na něj práskla a my ho asi zbičujeme. Protože tohle není náš... Do toho nebudeme strkat čumák, to se mi... Nelíbí. Neměli bychom tolerovat veřejnou nevěru. Tím pádem on přijde o 10 prominence, což je fajn. Ztratí pozici ve vládě. Co on je? Hierophant. Co to dělá? Jo, on je docela dobrý, ale 11 omen power. Máme jako lepšího? 10. Není špatný. Johanan Majman. Kole, vypni doktor Z internet, aby šel fandit hokej, koš, to hraju basketbalistí a že se hrá futbol. Já myslel, že hrám curling. ne, ale teď hrajeme jenom s Lotyšem a pro boha. A o nic nejde stejně ještě.
teď otázka, jestli ho chceme vyhodit. Dosadí tam tady nějakého majmana. On chce být filozofos, což nebude, bude hierofant. Chce být někdo hierofant? Ty chceš být hierofant. Hele, tak z něho uděláme hierofanta. Tak jo. Tak tohle Kena mi dá, což je docela blbý, protože on je hlavou rodiny. Ne úplně malý rodiny. A bude... Skor... to je docela... Dobrá, ale to je jedno. Nebudeme tolerovat tady nevěrníky. Já tam můžu znova dosadit do toho, mimochodem. To je, mě zajímalo, jak by se na to tvářila ta manželka, že jsme ho sesadili a teď ho tam zase dosadíme. Tak, ty chceš být hierofant, že jo? Tak jo, tak chceš hierofant. Gratuluji. Máme teda jenom o dva fandit. Tu se válčí. Ano, přesně tak, tady probíhá velká válka, egyptská invaze. Totální dobití světa, nebo minimálně tady části Afriky. Pff. Kolik vy máte kohort? 5 kohort. Jo, oni jich pár ztratili v těch bojích tam s náma. Dobrá, no a teďka teda ale záleží furt ty obchody. Co tady máme za lidičky? Tak, provincie jsou samozřejmě absolutně nelojální, což je docela blbé. A my to budeme řešit nějakýma promoutama tady. To máme trošku toho. Hele, můžu to udělat spíš takhle, promote pops, tribesmeny. Tak, už nemáme to. Už nemáme... konvertovat otroky. Bum, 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 bum. To je rychlovka. Technologie. Co je tohle? Neloyální, okej. Okay. Sacrifice to gods, našel commerce income, research points, freeman output, to je hezký. To je konečně po dlouhý době něco hezkýho. Přehodím náboženstvo, už se na tom tady pracuje masivně. My tam máme neloyálního guvernéra. On je pětkový jenom, to je taky docela na prd. No, nelojální, jo, jim stoupá lojalita. Změna o minus 0,46. Wow. Gurnach. Alva. To pustíme, bude to mít nějaký efekt na to. Minus 29, 37. Minus 27, to je nejhorší úplně. Ta alva je strašná. Což je... Ježíš, kdo nám zase zemřel? To je furt něco, sakra. No, nějaká nehoda. Ježíš, výzkumník. Ha, chce být někdo výzkumník. Trofeus, tak to asi ne, kamaráde. Vypadá to, že nikdo nechce být výzkumník, tak uděláme z Johana výzkumníka. Uděláme z tebe výzkumníka, protože ty jsi docela jinak na prd. Ta alva je kde, pro boha? Tohle samozřejmě to hlavní. Yep. Wow. Tady je strašně moc těch freemenů. Hnus.
Proč má nižší happiness, když jsem ho konvertoval na naše na... No proto. Tady to bude zajímavý ještě. Jo, to je ta nelojální, ta. OK. Tradice vojenská. My jsme pak chtěli jet tohle z toho, že jo? Myslím, že jo. No že dobrá, teď budeme muset asi čekat, až se nám sníží agresivní expanze, či co? Jako má guvernér, jo vidíš ty politiky ještě guvernérský, ale to se já stejně nemám teďka oratory. Wow, on má bleed them dry, proboha. A tady má tohle ještě, no wealth je v pohodě asi, tam nic ne to. To je nějaký ziskuchtivý ten parchant. A tady to musíme hnedka, jak budeme mít oratory, jak to musíme změnit. Tady je bleed and dry, tady dám spokojenost. Tady dáme spokojenost a... A bude. Vynecháme olympijské hry, protože to jsou samý guvernéři a to se mi úplně nechce nahrazovat. To bude blbé. Smrt! Magas Magid zemřel, ten manžel ne? Nebo to manžel? Nebo koho jsem, nebo jí, ne, jeho jsem nakonec nevoženil, okej. Okay. Přepracování. Speech of a successor. Proslov následovníka. Pronesla proslov. Dáme si oratory power. Yep. How he managed to bring together people from all across the... cože? As the ruler of one true successor of the great empire, Alexander... Jojo, on a podium from delivering inspiring speech, he bring them and empowering properties of the old conqueror. Jo, ona prostě proslov o Alexandrovi velikým. Jak byl úžasný a jak dokázal dát dohromady lidi z různých končin známého světa. Tak. Zase máme barbary. Shit. Tady jsou barbaři taky. Jo, tady máme taky armádu, ale hehe, 32 tisíc. Tak, máme ještě tohle. Tady dáme Freeman Output, nebo Research Points. Ship Recruit Speed, to asi úplně ne. Freeman Output dáme. Yes. Titles unassigned. Trofeus. On byl Trofeus? Trofeus samozřejmě. Chce být někdo Trofeus? To byl ten náš nevěrník. Ten chce být Trofeus. Oratory potřebujeme vysoký. 7, 74 let za chuku zemře, tenhle ten Jouda. Chceš být Trofeus? Chce být někdo Trofeus? Ty chceš být Trofeus. 6. A vůbec nelo... tak neexistuje. Jo, mu dáme funkci. Co to dává? Jo, to snižuje cenu oběti bohům, což je... Zbytečné asi. Hele, už jsou spokojený. No vidíte to, tak už je to v klidu, ne? Jak to tady vypadá? A už to stoupá, tady to stoupá. Co tady to stoupá. Jo, kvůli happiness té populace, že jo? Tady to všude klesá zatím. Abych to mohl nasadit asi všude, ono se to bude postupně měnit, ale... zatím uděláme to, že v hlavních městech, kde je samozřejmě nejvíc populací, je asimilujeme. Tak.
Minus 19, 28, 20, 18. To klesá. Je v pohodě. Musíme rozmnožovat našich lidí, pojďme hledat napadníků. Napadníky. Jo, barbary jsme porazili teda. Taky ale následujte a doražte je, prosím, pěkně, děkuji. Tady je nelojální. 74. Máme docela dost nelojálních lidí tady teda. Jsme dorazili, barbaři poražení, hele, dost peněz, populace. Plus 10, minus 17, 26, 18, 15, 17, klesá to krásně. Tady to je, tady si to furt drží, ta Alana. Takže tady vezmeme, kde je tady nejvíc lidí? V Alaně je nejvíc lidí, okej. Okay. Takže asimilujeme. A fakt tak, ten konvert, to jim ubírá spokojenost. What the fuck? Někdo zemřel zase, cože zase zemřel někdo ve vládě. Epiproxenos, ok, Epiproxenos zemřel, to je nelojální parchant, tak chceš být Trofeus. A vidíš, ten chce být zrovna, tak jo, tak to je krásný, tak dosadíme ho. Je spokojen, lojalita 100%, kdo zemřel? Chremes Alexandrit, počkej, to byl guvernér, ne? Consort and the husband. Ne, to byl náš muž. Oh. Ale zase je bez muže. Asi zůstane už bez muže. Pojďme uspořádat hry. Jasně. Mimochodem, my tady můžeme stavět ještě taky, pokud tady nemá něco postaveno. Má postaveno spousta training campů. Ale myslím, že ty sípky přidávají slave happiness plus 2,5%, takže bychom mohli postavit sípky třeba. Civilizační level tady v pohodě, takže sípky bychom tady mohli postavit, co máme dost peněz. Sípky. Trošku zainvestujeme. Já bych to možná měl dělat opatrnějc kvůli pevnostem, že bych si tady chtěl jakože vybudovat, ale... Dáme to takhle. Takže jsem tady chtěl podél vybudovat pevnosti, ale to je asi zbytečný. Když tohle porazíme, už nám tam nic nehrozí v podstatě. Takže tak. Je to čarodějnice. Všechny své manžely otrávila. To by se jak líbilo, kdyby ti násilím nutili náboženství. Nazdar Infere, vítej. Nutili náboženství a byl si jediný ve městě. Věřící jiného náboženství, to je pravda, no. To dává, jako dává to smysl. Teď bych mohl pustit, že? Dává to smysl. Teď otázka, jestli když tam udělám víc populací, jestli, že... Jestli jim to stoupne. Tribesmeny sice nemám, ale... Potřebuji se to zbavit. Ono to tam zůstane, když se to nezbavíme. Jo, jestliže když vezmeme teda tohle to... My Brazilian... Wait, what? Já si myslím, že nebudeme utrácet na nějaký tady sochy nebo podobné nesmysly. Ztratíme dvě legitimitu, ale lepší než ztratit 280 peněz. Ano, děkuji. Kubia can no longer afford to pay Biturigan revolt the tribute owed. What? A to nás zajímá jako proč?
proč to na mě vyskočila ta hláška, mimochodem. To nevím. Jo, jestliže... Ačkej. Nebo otroky jsme tady? Jo, otroky. Hatred Brews. Jakoby... Roste tady nenávist. Mezi sestrama zase, že jo? Jo. OK. Perhaps post an extra guard tonight. Oh. Ona ji chce znechat zabít asi tu svoji sestru, která vládne. Holky jsou... holky se nenávidějí. Takže máme možnosti ničeho... Určitě se není ničeho bát. Určitě se není třeba ničeho bát. Ztratíme prestiž jako rodina. Nebo asi dneska večer rozmístíme nějaký extra stráže. ONT získá podezřelá vlastnost. Docela mě mrzí, že tady není napsáno, co to dělá ta vlastnost. Co to je jako suspicious. Co, jo, ono to bude mít nějaký. Ono to bude mít nějaký něco. Modifikátor, ale jaký to já nevím. Prostě to tady nepíšou. A ona přijde o 100 peněz, myslím, že má dost peněz. A nebo jí veřejně obviníme, nebo to prostě o ní řekneme. A tahle možnost je dostupná díky tomu, že ONT má větší fines než ten cíl, než ona. Získáme 5 prominenci, což mě asi netrápí, a ona ztratí 10 popularitu. Wow. To veřejně na ní prásknem, hele. Veřejně to na ní prásknem, vrcha jedna. V těch městech tady je všechno... On stavil všude training campy. Proto mám tolik manpower. 1000 prostě najednou. Všude stavil training campy. Tady ta země je fakt vtipná. Tady probíhaly asi pět občanských válek. Nemocnej, zajímavý. Mentagra. Co je Mentagra? Mentagra. To nic, slovník to nenašel. Disease in Imperial Rome Wikipedie. Wow, to je nějaká speciální nemoc. Ha. To nebudu číst, jenom anglická Wikipedie. Dobrá. Ale bylo to něco s hygienou, či co? Tohle to je dreadful, send him, jo, zajímavé, nebo hrozné, a pošle mu přání rychlého uzdravení, což tady, on získá akorát tu nemoc, tady získá tu nemoc. A je to možný, protože máme kindly trait, jakože je hodná, či co, a získá ještě 5 loyalitu. A jo, proč ne? Budeme hodný. Budeme hodný, ať získá. A co pojďme podpořit? National unrest minus. Yes, to se bude hodit tady v tělen z těch. Yep, a už nám to stoupá skoro všude. V podstatě všude. Tady je to na nule, což je krásný. Jep. Tak to jsme v klidu. To už jsme zase v klidu. No a jo, tak to je Egypt, no. Jak to vypadá tady všude. My teď jedině, co nám to bere? Wrong culture happiness. A proto taky máme nízkou happiness, protože máme wrong culture. Depression, local, hold it. Smrt! Guvernér Palestíny, ajajaj. A jo, ten byl docela blbej. Koho jmenujeme novým guvernérem? Bakenrenef Kenamus, devítkovej, je skorumpovaný teda docela, a to je hnus. Ale je loajální. A nebo tenhle devítkovej. Komerci, a to je blbý.
anebo osmičkovej absolutně nelojální, nebo osmičkovej a... Wow, to je hnus taky. To máme samý... Tak dáme tohodle. Radši tohodle, než... OK. A rychlost... A ty výzkumný body přidáme. Dobrá, my musíme... Zase smrt. Guvernér Nubie. Ježíš, to je ten novej tady guvernér do prkínka. Koho nasadíme? Myslím, že nemáme úplně moc na výběr, jako. To jsou fakt těžce hrozný postavy. Nikdo nechce být guvernérem. To nám sníží příjem, to je hnus, ale jo, co se dá dělat. Mentagra, podleřící císař, která se šíří oskávání, kožná choroba, nečastě začíná v bradě pojevící se po celé tváři a někdy. A jiný častý tělestický faktor byl velmi nepřirozený, přičem choroba byla, vůbec nebyla při... OK. Google Translate. Příjmeny identicky šly až k jezdě, by bylo nevím, aby zbavili ohovné. OK. Hnus. Hnus. Ta sakra, bych zautočil už na ten Axum, ale... tohle to, to je docela blbý. Ono to je dokonce jako by úplně jiná kulturní skupina, že jo? Ha, to je nová, to jsem ještě neměl tohle. Trade Hub Developing a máme na výběr dva občani, dva freemeni, dva otroci a nebo, jo, ani ta hra nám nenabízí tribesmeny. Protože víš, že jakože Egypt to nepotřebujeme. A nebo místní růst. Gonia. Mně se docela líbí ten růst i celkem. Já ten růst, to je takový... To je takový zajímavější asi. A to cenu to asimilovat? Všechno? Utrácet za to té oratory power? Asi má.